názor, když se vám nárada nelíbí, jděte přímo za pivnem, oznam tomu, že nesouhlasíte se způsobem, jak se tu pracuje. Alexandra se na staršího laboratorního technika zpřemýšlela. Pak klidně odvětila. Asi to udělal. Ministr z křivělerky. On se poslušel. Ale pamatujte si, já jsem vás zabil. Pohlednu naposled na hodinu už. 12. kapitola. Doktor David Coleman se zastavil před hlavním vchodem do nemocnice St. Martin's Hospital. Bylo několik minut po 8. Ráno uprostřed srpna bylo teplé s příslibem horkého dusného dne. Před nemocnicí bylo už prázdné. Jedinými lidmi v dohledu byli vrátní postřikující dající včerejší prach z prostoru před vrátnicí a sestra středního věku, která právě vystoupila z autobusu na číslo 12. Coleman odhadoval, že křivka nemocničního provozu začne stoupat asi za hodinu. Prohlížel si budov, které tvoří nemocnici St. Martin's. Stavitelé nemocnice nemohli být v žádném případě obviněni z promarnění erárních peněz na estetické parádičky. Architektura byla přísně účelná, fasádu z prostých cihel nekryla obloutka. Celkový vzhled budovy určovaly konvenční čtyřúhelníky, stěny, dveře, okna. Jen poblíž hlavního vchodu byla uniformní koncepce pozměněna v místě, kde jednoduchý základní kámen hlásal,